Čau lidi, vítám vás u dnešního videa a je se mnou Lulu. Čus, Lucianka. Já jsem Niklis jedna a dneska budeme mít šílené nákupy. Mám sebou nějakých skoro 8 000, takže cokoliv si budeme přát, tak skoupíme. Akorát, že nemáme Robuxy, takže budeme v dalším videu vám ukazovat všechny zvířátka, co nakoupíme, tak co se nám vylíhnou. Tak jo, jdeme nakupovat. První začne Lucy. Lucy. Jo, tak. Máš na to cokoliv, i auto a všechno. Tak přemýšlím, co si můžem koupit. Já bych se asi koupila, tady je ten velký dárek. Tady tenhle? Ano. Tak jo. Počkej. Jo, buj. Teďka ti ho dám, jo? Trade. Já to nebudu kupovat, jakože nic nebudu takové, jakože. Protože já teďka moc nemám peněz. Takže tak. Já jsem si většinou šetřím. Já si šetřím celý půl roku a celé prázdniny, že? Když tak Niky nedám. Takže došel ti míč? Došel ti míč? Jak to víš? Nevím. Protože jsi to... Jo. A teďka já, že? Tak jo, teďka si nějak něco. 20 kg navíc, co se nám bude hodit. Tak teďka... Abych vám ukázala, co mám. Kde jsi? Tady. Tak. Mám takový míček. Malinký míčeček. Teďka něco, co budeme... teďka, co si bych si tak mohla koupit? Něco lehčího. Tak jo, jdem asi něco do pet shopu. Tak jdeme. Něco koupím svému zvířátku. A kterému? Třeba tučňákovi. Tak, co bychom mu koupili? Tohle ne, 300. Tohle, krmivo ne, ani botu. Ta bota se mi zdá moc roztrhaná. Co třeba takový... Tak počkejte. Tak co koupíš? Koupím teda tady tuhle tu kostičku. Za 35 korun. A jakou si dáš barvičku? Je to tučňák. Tučňáci mají rádi bílou, ale já nechci zase moc bílé, to by se šlo pro psa. Takže já koupím takovou, třeba tuhle tu světle růžovou. Tak my můžeme to pěkně. Ukaž. Tady hodím, vezmu si s sebou pejska. Vezmu si třeba tučňáčka a hodím mu to. A co vypadá pěkně teda? Šikulka! Tak jo, zrušíme si. Tak jo, teďka můžeš ty, Luci. Já bych zůstala i tady. Jestli uslyšíte takové cinkotení, tak já za to nemůžu. Tak jo, co bys si koupila? Koupila bych si tady pro mého pejska. Já ho teďka nemám na tomto účtě, mám ho na druhém. Vodítko. Tak jo. A jaké? Vybrala bych, protože já mám, nevím, co mám za zvířatka, ale vzala bych takovou neutrální modrou, tady, dolů, ještě tam, tady, tam, jo, přesně tuhle. Tak jo, takže koupíme ti ho a dáme ti, jo. Máš ji. Jo, takže máme takovou hezkou. Tak jo, já bych tady už teda nezůstávala a šla bych se podívat. Čaučíky, já bych chtěla. Teď, kdybyste nám mohli dát free pety, byli bychom strašně rádi. Podpořili byste nás. Ano, a my bychom věděli. A každý like se cení a každý odběr, takže jo. Já bych šla teda koupit, nevím, třeba něco do... Na oblek. No,
Nějaký malinký dáreček, třeba tady tenhle. Tak jo. Tak co máš v dárečku? Podívám se. Jo, zmrzku. Kam? Kam? Tak jo. Takže... Teďka jde Lulu někam, můžeš si koupit cokoliv. Já vím. Přemýšlím co. Takže můžeme jít tady za tebou. Dobře, kam půjdeme? Přemýšlím, ale asi do obchodu. To je super. A kam do obchodu? Do aut, hračkářství. A nebo dětské. Hračkářství dětské. Jde se mnou? Jo. My jsme vlastně takové ségry, i když jsme... Máme jináčí vlasy a já mám roušku a Nikče má čelenku unicorn. Tady? Ne, vlastně hračky jsou na opačné straně. To chceš jít do Bejboj. Ano. Aha. Co chceš? Takový polštářek za 2000. Nebo nějaký dětský pudr. Za 1500, za 150. Přemýšlela jsem nad... Raketou? Ne. Nad... Ještě ne. Já nechci moc utrácet, ale chtěla bych koupit tady to Bui Baby formula. Dobře, takže to je takový pudr nějaký nebo něco takového. Jo, tak jo, za 20 kg. Dobře. Já nechci. Ono ty kalibry ještě přijdou. Jo, teďka nakupujeme. Já bych tady ještě zůstala. Dáš mi to? Jo, promiň. Já jsem to omlela. Nedávej trlejt. Já vím. Tady. Teďka, já nevím, kde to je. Jo, tak to je food, víš o tom. Nevím. A, takže ne. Tak tady ti to dávám, předávám. A teďka, já bych tady ještě dlouho byla, takže co si koupíme, nějaké chrastítka, mě se tady líbily tady tyhle ty chrastítka. Tak jo, koupím si jedno. Třeba červené, to se mi mega líbí, vínová, to je nádherná. Jubí! Takže jsme... Zase. Takže jsme koupili něco pro děti. Teda ještě nemáme. No, jedna. A teď můžeme jít někam do jináčího obchodu, se podívat. Kam chceš jít? Tady to projdem. Tak jo. Tam. Tam? Tady, za mnou. Tam ten jo, obchod. Jo, do toho. Tak asi půjdeme sem. Se podíváme, co tady je. Takže lidi, mimo, zatím jsme tady na takových penězích, že máme 7159 korun. Hej, mám to snížit. No, ok, nějak to můžeš snížit, no. Chtěla bych si koupit asi toho kluka. No, ten asi Luci nepůjde. Tak jo. Vezmeme asi... Kolečko? Dobře. Ale ne tohle černé kolečko. Tady tohle? To vodní? Tady to půl? Tady tohle? Tady to... Tady to tok. Jo, jaké modré nebo růžové? Nevím. Na to by, takže chceš... A když na to klikneš, tak to klikneš doprostřed. No, to jo, no, chceš to, jaké chceš? Nevím. Takže, buj. A jaké chceš? Tak lucinka si vypadá. Klamíš farbu, barvičku. Já jsem na tu modrou, ale jakože přemýšlela jsem asi, že dáme tuto. Jo, můžeš. Ne. Tuto si dáme. Tak jo, tam. To vypadá. Pěkně. Jaký veliký. Jo, takže Lulu, vypítem.
a chci. Sorry, jsem to už na konci. Nebojí. Takže já vypadám, že to vypadá mega hezky, lidi. Podívejte se, jak sedím. Já sedím. Já sedím. Niky, ty jsi kupoval taky? Ne. A proč tady ještě jeden? To je ten. Já jsem si nic nekupovala. Protože podívej se na mě. Aha, to, ty máš díl jde na hlavě, na tom, to se vždycky, to se může předělat, víš. Takže já už bych tady asi neseděla. Aha, Niky. Já ne. Ona tady má zkušební. A já jsem myslela, že jsi si to koupila. Počkej, pěkno bych nechtěla, pěkno nechci, to ne. Tak jo, teďka můžem, teďka půjdem asi do hračkářství. To jsem utekla. Jo, já se čekám tady. Jo, už můžu řešit. Vidím tě. Tak jdeme. Do takového malého hračkářství, kde bylo... Tak nějak. Tak jo. Čekám na tebe. A možná to neutratíme teďka celé, protože ono bude končit, protože já můžu dát nejmín 15 minut. Mm-hmm. No, Nikča, spíš. Mm-hmm. A máme 11 minut, takže nechci protahovat, protože by se musela zase moc platit. A, to v pohodě. Další díl bude o zvířátkách, takže si budeme kupovat vajíčka a takové ty dárky hodně. Ale můžeme stihnout ještě ty hračkářství, si pohneme. Jo. Tak já si asi beru nějaké autíčko. Jo, já si beru tohle. Tak já jdu do vačky. Tak jdem. Můžeš jít. Je to rychlý aspoň? Jo, tak, tak lepší. Takže můžeme jít do toho rozkazství. Já jsem si to by si strašně přála. Je další 20 Kč navíc, to je super. Jsme tady? Jo, možná v další... Je to moj. Tak je, jdeme. A jsem v dětském ráji. Já bych teda začala nějak moc, jakože já bych zase, tak já si asi koupím, nevím, co tady všechno je vlastně. Tady na vrchu je letadlo a takové letadlo. A medvídek. A medě. A medvídka si koupuju. Ano. A teďka si co chceš si koupit ty? Já si vezmu... Kolečkové brusle. Tak jo. Ukáž, jak vypadá vlastně. A chtěla bych mít modré, že? Si je zase vyberu. Vezmeme tuhle teďka modrou. Já chci mít všechno modrý. Tak jo. A down. OK, takže teďka ti je dám. Ukáž, mě vítala. Give it a round back a chci brusle. Tak jo, lidi, já teda brusle mám bílé a Lulu má teďka. Teďka má... Lulu teďka má brusle, takže dám si je vyzkoušet ven. Yeah. Jsem si říkala, proč mi to nefunguje. Já si zatím vezmu takovouhle pizzu. Tu, jestli když vidíte... Na mojich nohou? Jo, to je, tak já ti to vám přijdu. Ty jsi koupila i sedátko? Ne, to jsem si nekoupila, já to jsem dostala kdesi. Ale jsou mega hezký. Takže lidi, tohle bude asi konec videa a v příštím videu budeme za těch nějakých 6 000 budeme kupovat dárečky. A budeme kupovat nějaké různé blbosti, dárečky a takhle. Takže jo. Čus!